ASMR, tell me. Only Nogetics. Hej, kamo, natoč to na mě, protože zruším zmlouvu. Jo, čau. Ahoj, já jsem Karel and Kája, božský. Hej, kamo, no, vidíš, že to jde. Protože nedělej si kozy ze mě, jo? No, takže jdeme na to, jo? Samara is dead. To víme, kámo, jo? To nemusíš říkat, teďko. Ale kdybys byl Vojta Kotek... Ona není Češka. To je Samara! Prosím tě! Prosím! Tohle je krutá pravda o Samarce, jo? Ona Jsi viděla po česky ještě? jí špagety. Jo, já chodím na Vítkovice na šťavní průmyslovou a Zabočník. moc hodně lidí. Robím zámky, robím skrutky, robím klínce. A ještě nevím po česky dosud, do teďka, ale pouze Nogetics and I cinemas, já nevím, co hovorím. Prosím vás Češi, buďte kuloví jak jste a hlavně Taky, jaký jste. stay yourself, be yourself forever. Samara is coming. Samara is Samara are found. Samara are found. Samara are found. Okay. Help me. Help me. Help me.